Dobré ráno. Krásné nedělní ráno vám přejeme. Jo, je krásné. Krásné napadlo venku 2 cm sněhu v Praze. Ano. Už je kalamita. Takže bacha na to. Jo, musíme dávat pozor. Nedá se nic dělat. Sněhový řetězy a takový ty věci. Jasně, samozřejmě. A nebo lépe nikam nechodit, protože my tady pro vás máme na 4 hoďky super program. To je vlastně pravda, to je vlastně pravda. Ale pozor, hned musíme začít tím upozorněním tady pro náš štáb a pro všechny okolo. Ano. Budeme tady dneska čarovat, kouzlit, to je jasný, z toho, co už je tady vidět. No. A madam? Já děkuji, my jsme vám od rána slibovali vzácného hosta. Lákali jsme vás. A je tady, ano, Dáda Patrasová. Vítej, Dádo. Dádo, děkuju, dobré poledne. Děkuju, pěkně. Poledne. Děti mají radost, chlapi mají radost, kluky taky. Já mám taky radost. Dáda má radost. Všechno je v pořádku. Královna dětských srdcí a sex symbol českého filmu. Fakt? Nezapomenutelná scéna ve sprše ve Vrchní prchni. Jak na ní vzpomínáš ty? Takhle no ne, já jenom k tomu musím říct ještě, že je fakt, že vlastně to byla epizodní role, že jo? Tam kolik toho času si byla asi na plátně z toho filmu? Málo, no. Minutu, dvě, nevím, to asi nebude. No a přesto Vrchní prchni samozřejmě Pepíček Abraham, to je jasný. A pak Dáda. Dáda. Já jsem ho přebyla asi chuda. No tak o určitých hlary rozhodně. A vlastně by nás asi tolik nezajímalo, když by se sprchoval pan Abraham, teda jako fešák to byl, to jo? Jo, teda. Jo? Jo. Jo. A ty jsi v té době, když jsi to točila, kolik ti bylo? No, to jsi mě zaskočila. Nějaký 82. 80. Tak já jsem 56. Tak to spočti to. A už jsi měla natočeno? Už hodně. Jo, jako. už hodně. To už bylo po Arabele, že jo? Vlastně. Ano. A byl tam nějaký stud třeba, když jste točili tu inkriminovanou scénu ve sprše? Ono se to tak jako připravovalo dlouho, takže stud nebyl. Jo. A byli jste tam sami, nebo jako obvykle na že tyhle se vyhnala půlka štábu? No, na tyhle půlka scény, štábu ale pryč, ano. Jo, bylo? Jo. No tak aspoň to, no. To jako zase, to není příjemný, veď, tyhle scény točit, když tam přijdou i lidi z cateringu a kolem jdoucí. Si přečetli scénář, řekli si, jdem se podívat. Dneska na ten natáčecí den se půjdeme mrknout výjimečně. No, je fakt, že jsem párkrát měla takových scén. Nešlo to. No, nešlo jasně. To prostě s obrovským štábem. Ne, tak jasně, to asi. Ovšem, role ve Vrchní prchni nebyla jediná. My tady máme pro tebe sestřih tvých rolí. Ne, ne. Jo. Podívej. Stůjte, Vilibalde. To není nic důležitého. Chci si s vámi pohovořit. Službám. Říkejte mi Ksenie, nebo raději drahá Ksenie. Drahá Ksenie. Výborně. Já vás hledám. Věnujte se mi trochu. Pojďte. Poslyšte, já jsem vášnivá čtenářka a vy jste knihkupec. A to ještě nevíte, že já jsem vášnivý knihkupec. Ale no? Vyjde v nejbližší době něco, jako bylo letiště, hotel a nemocnice. Ty knížky no, se mi doslíbily. No tak v nejbližší době má přijít na trh nádraží, pošta a noclehárna. Prima. Jestli vyjdou taky jatka, tak mi zavolejte, dala bych je Rudymu k Vánocům. Paní Huriková, a to je moje zvláštnost, já si tu Maltu míchám vždycky sám. Vaše nová kladka. 47. Kronika města Kamenice. Narodí se dvě děti, chlapec a holčička. Brigády na sušení sena se zúčastní 28 občanů. Klouček Josef se dožívá ve zdraví požehnaného věku 90 let. Blahopřejeme. Jedna svatba. To vynechte taky. Jinak nic? Jedna dopravní nehoda. Za 2:20. Tamhle za rohem. Osobní auto s nákladním vozem pivovaru. Zraně nebude nikdo. Hmotná škoda 20 000. Ty jich peníze, kdo se v tom má vyznat? Nadčasový seriál. Ano. Naprosto návštěvníci. To je každou chvilku, to běží. Naprosto nadčasový seriál a tak návštěvníci, že jo? Jasně, určitě. Vzpomeneš si na svůj první film, který jsi točila? Ne. No ale první vlastně, já jsem včera zase studoval trošku, to byla Smrt stopařek, že jo? Ano. Jste byli na konci, nakonec, jako takový jako jako větší. Větší, ano. Ano. No a pak vlastně díky tomu jste oběšli do Arabely.
Ano. Jo, takže ze smrti stopařek se stala princezna. Pohádková ale postava. Takhle, jo, někteří režiséři to dokážou prohlédnout, že jako ta mrtvola byla tak báječná, že bude i báječná princezna. Byla jsem dobrá mrtvola. Jako to jo. Musím říct. To, teda, to jo. Ale princezna Ksenie si byla taky báječná. Jo? No jo. Jako my máme dneska takový jako magický, magickou snídaní. Jako v tom pozitivním slova smyslu no. Výborná mrcha. Jako výborná jo, mrcha. Právě výborná. Jako to zase... To jsem teda. Ve filmu. V tý, ano, v té postavě. Já jsem ještě koukala teďka. Já jsem strašně hodná holka. Ale tak to my víme. Ale teď, když jsme koukali na ten sestřih, musím říct, že vlastně kromě teda ty legendární scény ve sprše, je ještě legendární tvoje ofina, kterou ty teď nenosíš. Ale že vlastně si... No něco tam je, hle. Ale jo, jo. Ale jako... byla teda taková jako čitelnější. Jo, ta byla, no. Že vlastně se dá říct, jdu na dádu a všichni vědí, jak chceš být ostříhaný. Jakože... Takhle bylo? Fakt? No. Fakt, to nevím. No, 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 no. No, no hele, tak na dádu. Na dádu. No, já tady mám, prosím tě, ještě jednu věc a to je kazeta. Aha, tady jdu na dádu. S dádou. Aha. Jo? Ano. Ano, ale na to se podíváme za chvíli. Tak to dádě zatím jo. Necháme, co to pustíme Walkmanu a vrátíme se za chvíli. Teda. Jo, pro tu kazetu. A za dánou. To byly Oboj. Časy. Tahle ta kazeta je z roku 94, jsme si tam přečetli. Bez to byly kazety ještě. To byly kazety. Takhle, to byla doba, kdy už začínaly CDčka, 94. Ale kazety vlastně frčily nejvíc. Víte, děti teďko, já nechci říkat, ale mami, právě chci dětem ukázat přesně, co to je. Tak tohleto, milé děti, jsme si dávali do kazeťáků a do Walkmanů, což byla a taková... A běda, když se to zacuchalo. Nejhorší bylo, když ti došly baterky, tak jsi to musel jo, namotávat jo, přece tuškou. Jo, jo, jo. Tak tady máme takovouhle relikvii. To je tady od někoho z našeho štábu a někdo to bude chtít podepsat prej. Jo. Protože to jsou, to je něčí dětská kazeta. Jo, to si někdo přitáhl ze šuplíku. A ty jsi říkala, že to je jako hodně pro školáky? No, s tím záměrem vlastně to bylo natočený, protože tam byly všechna, byla všechna vyjmenovaná slova. Tak to by se hodilo i dneska teda. To jo. Si to popiš. Já si to nemám na čem přehrát už. To je právě. A jo. To už je málo právě kdy. Ten chyták, že vlastně... Jo, už tam byly všechna vyjmenovaná slova, to jsem udělala cíleně. Uh-huh. A no tak si to, tak co s tím? Dádo, jak to tehdy vypadalo, když vlastně si byla idolem všech dětí, když si někam přišla na nějaký vystoupení? Jako Beatles, jak známe z těch dokumentů? Já jsem skromná. Já se s nima nemůžu srovnávat. Nemůžu prostě, jako, ale bylo to neuvěřitelné. Bylo to super, bylo to skvělý, děti všechny písničky znali, včetně těch vyjmenovaných slov, takže... Tvoje odvěká kamarádka byla Žížala Julie, jako ta byla taky asi, viď? No, to byl můj miláček, no. Máš ji ještě? Mám ji, vymyslela jsem si ji. Jo, to je tvůj výmysl. To je můj výmysl, ano. A vlastně vznikla z písničky Chytila jsem na pasece Žížalu. Jo, ale Julie je jméno i tvý dcery, že jo? Anička má druhý jméno Julie. Má po ní. Má to po ní? Kdo po kom, prosím nás? Kdo no, po dcera po Žížale. Nebo Žížala po dceři, ne. Anička dcera po Žížale. No jo, no, tak když pěkný, se osvědčilo u Žížaly. Mami, po kom jsi mi dala jméno po Žížale. A na Julie, no. Je to tak? A ty Aničce říkáš spíš Aničko, nebo? Aničko. Aničko. Julie je prostě jenom... Anička byla moje babička, druhá babička taky. Jo. Obě byly Ani a tak se to tak prolnulo. Máš pocit, že se dnešní děti nějak liší od těch dětí, se kterými ty jsi tady zpívala školičku s dádou? Asi ano, protože mají... úplně jiné možnosti, jiné zájmy, ale v základě si myslím, že
No já si myslím, že ten rozdíl jenom třeba v tom, že zatímco tehdy nevím, která byla ta úplně cílovka přesně od do, ale že teďko se třeba posune trošku níž, že ty, který by tě, který tě poslouchali před 25-30 lety, tak už by to nechtělo odpovědět. Nech toho. A chtělo by to, no je to tak, no. Tak 94, no jo. No jo, tak to nám nemusíš říkat. Ne, tak chtěl jsem říct, že vlastně dneska ty děti už by třeba poslouchali by to menší a ty větši už by to odzývali, že to už mají být přístup k jiným médiím, že jo, tak dále. Ale jako jinak asi... S tím souhlasím, no, ale není třeba to rozpatlávat. Všem, když se věnovala tyhle ty dětské tvorbě, tak to byla poměrně dost těžká práce. Musím říct, že já jsem si taky vyzkoušela třeba i divadlo pro děti. A řekni divákům, kdy se vstává, třeba když jedeš takhle hrát pro děti, kdy jsi vstávala ty, v kolik jste vyjížděli. To je jak na snídani. No, tam se nehraje večer pro děti, že jo? Ano. Jasný. No, ale nehraje to jednou, většinou jsou dvojáky, trojáky. Ano, ano, to je pravda, ale než dojedeš, no tak to trvá nějaký čas. No. A když jedu na Moravu, kam jezdím hrozně ráda, tak 4, 3. No. Jasně, jasně, to je dlouhá cesta. No, když se podíváme ještě zpátky proti času, tak vlastně tvojí první štací byl semafor. Hodně let, hodně let. V semaforu jsem byla vlastně v angažmá od svých studií na konzervatoři, což bylo v mém třetím ročníku. A jsem za to nesmírně, teda říkám to, nesmírně vděčná, protože škola, to byla, to byla lepší škola než ta... Než ta škola. Než ta škola, no. No tak ve společnosti těch, kteří tam jsou pořád, že jo, teda, takže tam jsou, což je obdivuhodný, tak jako není asi o čem se bavit, že jo, v podstatě. To musíme nějak komentovat, no. Ne, to bylo prostě, pro mě to byla úžasná věc, že jsem mohla v semaforu prostě fungovat, že jsem se tam mohla naučit a naučila. Koukat kolem sebe, i to by stačilo, že jo? Tví rodiče nebyli úplně nadšený, když jsi šla na konzervatoř. No to ne, no. A co ty, když ti tvoje děti řekly, ať už Felix nebo Anička, že půjdou do téhletý branže, co jsi jim řekla? Mě to potěšilo. Navíc my jsme vlastně jako umělecká rodina, že můj tatínek byl solista filharmonie, na harfu hrál, maminka zpívala, takže tam to pořád fungovalo jako v té rodině a děti podědili geny. No to rozhodně, no a tobě to udělalo radost teda. Jo. No jo. No, jo. Takhle jo, jako povedlo se, oba dva jsou velmi talentovaní a velmi úspěšní. Rozhodně já jsem nemohla být stavební inženýrka, natož pak moje děti, ale tam se to hodně podědilo. A ještě jsou tam dva vnuci. Ano. Už tam něco krystalizuje, nějaký talent, no. Nebo už tam... Jo. Jo? Takže další generace, dobře. 100%. Řekla bych, že jo. To jak se říká, geny čuráš. Tak, přesně. No. Ono to říká trošku jinak. To, já vím, tak jsem chtěla být slušná. No. Dánu moc krát děkujeme. Byla šikovná, dostane desert. Bude slušná. Stejně jako i my teda, jo. Tak jo. My to tam jdeme... Oni teda říkají, že se to jmenuje cookies. Jo, ale my tomu říkáme sušenka, víš? Ale máme, ne, tak máme doma křečka, říkáme mu sušenka, tak jako abych to je jedno. Dobře. Přijdeme. Přijdeme, děkujeme. Dáte, jo. No, přijdeme a přineseme ochutnat. Přineseme. A jo, prosím. Ale ne, prosím tě. Oči. Tak počkej, Miluška, a co do tebe tak nejistám. Výjimečně, výjimka potvrzuje pravidlo. Já tady i váš. Luxusní. Máme. Hele, takhle asi moc dětí to nebude, vy. Nejenom vypadá. Hele, když sníže jedně jako servírovat třeba až tak za hodinku, za dvě, jak to jako trošičku si to máslo zase jako... Je to výborný. Děkuju moc, tak to mám radost. Děkuju vám. Znak Senie. No ty jak. Pochválila Deze. Oh. Dádo, díky. Na pozvání. Ale to je dobrý, ale opravdu. Oni jsou křehký hrozně, no. Oni jsou...